co pak hledáš? Toto? Co pak hledáš? Safra. A safra, kámo. Go. A rychle. Musím odplouvat. Ble, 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 ble. Oh. Brrrt. Oh, další. Brrrt. Promiňte lidi, to asi nemám úmysl. Dobrý. Ne, nahání. Co tu dělá ta myčka? Myčko, stůj. Haha, už nemáš nikam úniku. Vidíš? Jsi myčka. Myčko, zdej se. Super, další mládě. Běž si kam chci! Takže lidé a dámy, takže dámy a pánové, konec. Lidi, dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo. My jsme tady na hánečku s prasetem, řekl jsem tady sprostý slova, co už jsem se umluvil, že jsem to řekl. Takže myslím, že už bychom tam měli končit. Jo, je to tak. Takže lidi, dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo. A čau.